No fuj! Ja to inne buci. Co? Czumite, co? To były żranice. To si se pídá do nosu. To budeme koukat, to budeme koukat, jak ta Steffi papá. Už? Nebo ještě se bude něco dít? Už fertik. Fertik, jo? Já to hrála dávno. Už dávno. To kvůli Ivanovi, podívej, on pije energy. Mně to je úplně jedno. Fuj, jak to smrdí to energy. To je strašný smrad. To kouká ta mamatička. Odkud tě pustili? Z Ninja.